sebou perfektní. Jsme se ubytovali. Štěpáne, řekni nám to něco. Řekni nám to něco, jsme se ubytovali. Jo, pěti hvězdy jsme vypasovali, jo. Jsem spokojený. Klasický spot večeři. No, už jsem si řekl na ten žel bezdomovce. Je to docela příjemný. Dneska jsem chytil tak jednu vlnu ze 100 pokusů. Spal jsem v ravejišti. Očividně mi prochy mi řekl supermarketu, že smrdím. Máme se skvěle. A je to stejně perfektní. Je to sem, ale je to dobrý. Je to perfektní. Díky, Štěpáne.